Kvalitní běžecká obuv, sportovní oblečení, pořádně protáhnout všechny svaly a jde se na to. Poslední březnová sobota, která zároveň byla bílou před velikonoční sobotou, byla ve Velkých Pavlovicích dějištěm moravsko-slovenského běžeckého poháru. Závodníci se v rámci moravsko-slovenského běžeckého poháru vypravili do Velkých Pavlovic vůbec poprvé v historii. Přesto startovní pole čítalo desítky běžců z obou břehů řeky Moravy. Je to třetí závod letošního seriálu závodu moravsko-slovenského běžeckého poháru. To znamená, v tom poháru je 37 závodů jak na moravské straně, tak na slovenské straně. A započítává se do toho dneska 12 dětských kategorií, to znamená, ty proběhly na ten školním hřišti a tady jsou 4 kategorie dorostenecké a juniorské a dospělý ten hlavní závod má 9 kategorií, to znamená, že ženy nám běží 5 km plus veteráni nad 70 roků a ostatní mužské kategorie, těch je 6, to znamená, ty běží 8 km Vinohradama sem zpátky do cíle před radnicí. Velké Pavlovice jsou vyhlášenou vinařskou oblastí a pozornému oku tak neunikne, že je z několika stran lemují vinohrady a to se odrazilo i na trase závodní trati. Je to vinicemi samozřejmě, ale pokud mám ty správné informace, tak ten terén je docela obtížný. Vím, že měli problémy, když tam jeli autem, aby vůbec autem projeli. Tak tyto tratě máme rádi, protože je to něco jiného, protože my ten seriál máme zaměřený tak, aby jsme závodili nejenom na silnici, jsou závody na dráze, jsou krosy, které se běhají vyloženě v lese. No a tato trať je podobná, jak když závodíme v Bořetici, to znamená běží se do Vinohradu a zpátky. No jaká ta trať bude, to si necháme až po závodě vysvětlit do závodníků, protože jedno je nachystat a jedno je, až to poběží, jak to zhodnotí závodníci, ale já si myslím, že samozřejmě vždycky to hodnocení je takové, jak komu ten závod vyjde. Když někomu vyjde a je spokojený, tak to hodnotí kladně, když mu to nejde, tak chytá muchy, co by tam mohlo být jináč, ale já si myslím, že je klasicky postavená tak, jak má být. A jak vypadala závodní trať, která nabídla i jedno poměrně příkré stoupání okem samotných aktérů? Běželo se dobře, trať byla dobrá, bylo to krásné, dětka máme běžet. Chytil se za takových dvou kluků a šli jsme. A prostě trať byla dobrá, vyhovovalo to ideálně. Žádné bahno tam nebylo, teda kde jsem aspoň běžel já, bylo tam jenom po silnici krásně, jenom tam potom chvilička 10 metrů, ale taky cesta, to jsme se otočili a běžel jsem zpátky. V pohoda. Tak, tím, že je to první závod, takže pro mě neznámá trať, vůbec jsem netušila, co mě čeká, protože jsem si proběhla jenom asi tak první kilometr, takže ten kopec, to jsem nevěděla, ale tím, že jsme to běželi ten začátek s chlapama, ten kopec, takže se to dalo vyběhnout, člověk se tolik netrápil. Já jsem si spíš dívala na první kilometr, jak běžím, což jsem byla celkem překvapená, že jsem to dala po 4 minuty v času po zranění a pak už jsem si říkala, že už to musím nějak zvládnout až do cíle. A ty záludnosti, říkám, možná kdyby pršelo a bylo blato, tak by to bylo asi horší a tím, že to bylo suchý, tak to bylo ideální. Moravsko-slovenský běžecký pohár sice tvoří stanovený počet závodů, přesto se ale do startovní listiny může zapsat úplně každý, kdo má chuť si zazávodit, byť by to bylo jen na jeden jediný běh. Je to bez omezení, ten celý seriál je postavený tak, že z těch 37 závodů se počítá závodníkům do těch jednotlivých Grand Prix pouze 22 nejlepších umístění, to znamená, že si můžou vybrat dovolené, nemoci, všechno a tak dál. A v rámci celého toho moravsko-slovenského běžeckého poháru se započítává 26 závodů. To znamená, že abych to upřesnil teďka, moravsko-slovenský běžecký pohár, to je jenom pro těch vítězů 9 kategorií, se týká celého světa. Ale ten pohár je rozdělený na Grand Prix Slovácka, to je pro všechny účastníky z České republiky, a Grand Prix Záhoria, a to jsou všichni závodníci ze Slovenské republiky.
Takže takhle je to rozdělené na českou a slovenskou stranu a potom na společnou v rámci Moravskoslovenského běžeckého poháru. Skutečnost, že jde o oblíbený a vyhledávaný sportovní podnik, dokládá i pestrost startovního pole. Mezi závodníky, kteří na Bílou sobotu do Velkých Pavlovic zavítali, byli náctiletí, ale i takoví, kteří si už hezkou řádku let užívají důchodu. Zkrátka nejlepší důkaz, že pokud to jde, sportovat se opravdu dá v každém věku. To by se nevěděl, běhá se fantasticky, najmä když to proběhnem, tak potom ty dny ponom, jeden, dva, tři dny jsou fantastické. Chci to zvyk dodržet, vlastně zvyk dlouhoročný a pravidelně se prostě půjštět do toho běhu. Syn tam přijde a mě teraz aj trápí koleno, tak je to o to ťažší. Člověk se naozaj natrápí, no ale něco treba je prekonat a potom je, by som povedal, odmena v také formě, jako teraz som ju dostal. A plán nejstaršího účastníka velkopavlovického závodu, 72-letého Ferdinanda Husára, tak ten je jednoduchý. Běhat budem do vtedy, kdy ma budu nohy nosit.